Barbara Miss Jackson. Nemůžu tomu uvěřit. Dámy a pánové, psal se rok 1998, když vyšla hra Test Drive 5. Nyní se píše rok 2019. O 21 let později. A na shodou okolností mě je 21 let. I když pár měsíců víc než tady téhle hře. A toto bylo moje dětství, tedy jedna jeho část. Dámy a pánové, ahoj, vítám vás u nové, ne úplně pravidelné předpokládám, ale minimálně sem tam nějaký díl přes prázdniny bych mohl vydat série, která se jmenuje Návrat do dětství. V této sérii si projdeme všechny spoustu her, které jsem hrál jako malý, které se mi zavrtaly do srdíčka nějakým způsobem, na které prostě nedám dopustit. A Test Drive 5 je jedna z nich. Nedávno jsem zjistil, že to byla Test Drive 5, byla to hra, kterou jsem hledal extrémně dlouho a bohužel strašně dlouho trvalo, než jsem ji našel. Ale i teď po 21 letech funguje a pořád patří mezi ty nejlepší závodní hry, jaké jsem zatím doteďka hrál. Kromě legendárních tratí jsou tu i legendární auta. Obvykle jsem jezdil tady ten single race, málo kdy jsem si dával cup, nebo time trial, ale toto je počátek, nebo jeden z počátků moderních závodních her. Bez toho by Flatout pravděpodobně neexistoval, totéž se dá říct o nových Need for Speedech. Jsou to opravdu ty jedny z nejlepších aut, které vůbec byly v té době k dispozici. Máte tady Jaguar Pontiac z roku 67, Charger z roku 69, jedno z nejlepších aut tady, nebo Chevrolet Cheville, Chevrolet Corvette, Plymouth Hemi-Cuda, Shelby Cobra, můj oblíbený. Ještě jsem ho nejčastěji jezdil v té modré jsem ho jezdil velmi často, anebo v té červené, černý až hlavně ten šedý se mi absolutně nelíbil. Tady je již zmíněná Corvette z roku 69, Camaro z roku 69, které nevypadá tak dobře jako třeba Camaro z roku 67, Mustang z roku 68, Shelby Series 1. Taky jsem občas si vzal a to jsem ho bral, myslím, tady v té červené nebo v té modré barvě. A spousta dalších uchvatných aut. I tady třeba Caterham, který vypadá dost příšerně. Tady ten už vypadá celkem OK. Tady třeba z Daytony. Některé jsou uzamčené, protože ty je právě musíte získat. Ale těch je minimum, myslím, že dokonce jenom to je jedno. A já bych si vzal asi pro začátek tady Celine Mustang. A v té bílé barvě ten jsem jezdil, když jsem nejel náhodou Cobru, tak jsem jel tady Celine Mustang. Je tady spousta tratí. Montego Bay, Cheddar Cheese, Mnichov je zablokovaný, Washington, Kyoto, Bern ve Švýcarsku, San Francisco, Keswick, Tokio, Honolulu, Courmayeur, Maui, Newcastle, Jerdéš, samozřejmě další. Hodně často jsem jezdíval v Sydney, Edinburgh a Moskvu. To jsou asi úplně nejlepší tratě tady a můžete to jet po směru nebo proti směru. Mám takový pocit, že tady někde to jde jet proti směru. Tam, kde je ta možnost, tak si myslím, že když to dám takhle, jo, tak je pospátku, jasný. Edinburgh pospátku. Edinburgh je moje vůbec nejoblíbenější mapa, ale je popředu, pozadu je to hrozný. Tak jo, pojďme si ukázat, jak to vypadá. Nejsem si jistý, jestli tu mám teďka ten celý Mustang. Asi ne. Ono jde o to, že ta hra, já ji zapnu, ale ona sama o sobě nefunguje, když ji zapnu úplně normálně. Takže já ji musím zapnout přes jeden určitý program, já teď si nespomenu, jak se jmenuje, aby fungovala co do závodění. Jenže problém je v tom,
že ona zas, i když funguje co do závodění, tak zas pak tam pořádně nejsou vidět tratě a modely aut. Modely aut jdou vidět, ale vypadají strašně a nejde poznat, co to je za auto pořádně. A zase tratě vůbec nejde poznat, takže to jsem si musel nějak odvodit, že jedu Edinburgh. Kromě toho, že teda tady můžete, je tady normálně provoz, a tak tady je, to vám možná ukážu. Když do něčeho narazíte, tak je tady hodně zajímavý bourací model. Ten se mi strašně líbil, ale to musíte najet do toho pak ve velké rychlosti. Nejde mi teď momentálně o vítězství, to bych si vzal třeba svého Shelbyho. Nebo bych si vzal Camaro. Nebo bych si vzal něco jiného, proto jsem si vzal tady tohle auto, já myslím, že mám, ale to, co jsem si vybral. A jsou tady hlavně policajti, což je právě jedna z věcí, které jsem si říkal, že to si musel vzít určitě z toho Need for Speed. Test Drive 5 teda je pátý díl série, a mezi tím vyšly ještě nějaké mimo, a já si díky tomu jménu si vůbec nejsem jistý, že to vůbec jako chtěli z toho udělat sérii, ale ta hra původní byla asi velmi oblíbená, no tak prostě pak udělali další díly, no. Tak, vracím to vám asi, no možná vám ho ukážu, pokud pojedu fakt dostatečně velké rychlosti a najedu do auta, no, nějakého. Ne? Tak ne. Ono to totiž udělá takovou piruetku. Tak bych tomu řekl, piruetku. Na to, jaká to byla doba, tak je město krásně vymodelované. A auta v celku taky. Nejenom město, tady i okolí. Vypadá to pěkně, i po těch letech, po 21 letech můžu říct, že kromě toho, že to je možná moc hranaté, to vypadá pěkně. A jakmile přijedete na chodník, tak jste pomalejší, což je taky, že to tady funguje. To dává smysl. Policajti vás můžou zastavit. Zpomalit na určitou dobu, ale oni sami se můžou taky vybourat. Což je paráda, protože pokud se vybourají, tak vy vás nespomalí vlastně. Vy jim taky můžete ujet, a to se taky dá docela snadno. Skoky tady fungují skvěle, jsou poměrně dost realistické. Zvuky do sedu jsou taky parádní. Prostě ta hra i na teďka, i na dnešní poměry, funguje skvěle. A tady přichází důvod, proč mám Edinburghskou mapu tak moc rád. Jsou to tyhle ty úžasné skokánky, kde se dá snadno získat i ztratit náskok. Policajti jdou po nás, ty můžete na minimapě vlevo vidět, ale nejsou, jako v tuto chvíli pro nás nejsou nějak extrémně velký problém. Ale pro mě je největší problém asi to řízení, protože ačkoliv model řízení funguje pořád dobře, tak prostě jsem zvyklý už na to, že to reaguje trochu líp. Mít v tom trochu víc cviku v test drive, tak v té pěce, tak já bych dokázal toho mnohem, ovládat to mnohem líp. Jenže já ten nemám prostě, no. Ten cvik. Ale zvuky, soundtrack, auta, tratě, všechno vypadá skvěle. A to ze mě ani nemluví nostalgii. Tak dáme si další závod. Ne, že to nebude opakování, aha. Já jak to není vidět, tak se v tom opravdu nevyznám. A bohužel musí to být takhle, protože jinak by to nešlo. Tak, dobrý, nový závod. Jsem měl hrozně rád jednu mapu, která byla vlastně, bych skoro řekl na Islandu, nebo tak prostě tam byla zima, ale to možná byla ta havajská mapa. Byl to každopádně okruh, já si vezmu asi tady tohle z toho. Ať je to cokoliv, vezmu si to v jiné barvě, ale
Ale to já vím, takhle to vypadá úplně příšerně, ale... Kdo je Japonsko? Zkusím tohle. Třeba náhodou jsem se trefil do nějaké mojí oblíbené mapy. Aha, tak už asi vím, co to je to mapu. Tuhle tu mapu jsem moc nemusel, ale vzal jsem si aspoň charge. Jo, to je to charge. Červené, což jsem moc rád, že jsem si vzal. Tuhle mapu jsem opravdu moc nemusel, vzpomínám. Podívejte se na to. Zvuky aut jsou ale skvělé. Což je moc dobře, protože každé auto zní jinak a zní tak jako to auto, které prostě chcete, aby znělo. Což třeba byla nevýhoda, mám pocit, že byla nevýhoda u asfaltu. Samozřejmě auta zněly jinak, ale ne všechny. Tady každé auto, a že těch aut tady je hodně, má svůj zvuk. Podívejte se na to, tady jedu mnohem líp, i když tu trať jsem moc nemusel, jsou tady dokonce modely lidí po ulici, jo, nebo tak, což je na rok 98 dost pokročilé. Jo, já jedu druhý, já myslel, že jedu první, teda že jedu třetí a že ten přede mnou, akorát, že tam ještě jeden, akorát, že já jedu prostě... Já jedu druhý a podívejte se, už jsem první. Sice po nás jdou teďka policajti. Stage 2. To je nádhera, podívejte se na to. Na rok 98 je to opravdu nádhera. Ačkoliv Test Drive 6 to pak překonal. A Test Drive Unlimited třeba jsou teďka, momentálně Unlimited 2 je myslím nejnovější. Ano, to je ten bourací model, o kterém jsem mluvil. Je takový prazvláštní, ale zajímavý. Tak Test Drive 2 momentálně myslím nejnovější díl z roku 2012. To je pořád prostě ta série je pořád v kurzu. Bych vám rád ukázal moje nejoblíbenější mapy, což nám jsme jeli Edinburgh, takže by to chtělo jet Sydney. Moskvu jsem úplně nemusel, ačkoliv to byla jedna z map, které jsem jezdíval nejčastěji. A vám můžu vlastně nějaký ukázat, jak vypadá Sydney a potom tu s tím sněhem, to jsem měl taky rád. Ale to myslím, že byla právě ta na Havaji. A že tam byly vlastně ty dva biomy, že tam bylo teplo a pak sníh. A na sněhu se to auto taky chovalo jinak, než na silnici. Což prostě stále opakuju, na rok 98 to je něco úplatného. Samozřejmě už v roce 97 existovaly hry jako Age of Empires nebo tak, ale prostě závodní hry nebyly na tom zastrašit tak dobře. Akorát, že teďka, tím, že jsem ztratil tu rychlost a všichni do mě neustále naráželi, tak jsem z prvního místa skončil až pár. Krát, že zjistit takhle, co se... Jo, to je... Tady jsou vaše statistiky, můžete si srovnat, kdo měl jakou rychlost a takhle, jenže já to nevidím, bohužel. Takže teďka zase odejdu. Fajn, vezmu si auto. Abych si rád vzal svoji kobru Shelbyho. Tady, Shelby Cobra, první je červený, pak je černý, pak je modrý. Tak, to je modrý Shelby Cobra. Já vím, že to vypadá příšerně, ale mně se to fakt nechce překlikávat. Co z toho je okruh? Já nepoznám, jestli to je ono nebo ne, což je největší problém. Jako výběr map je tu fakt solidní. Ano! Tak toto není sice, ale toto není ta mapa, ale toto je jedna z map, které jsem taky jezdil nejčastěji. Ano, přesně takhle jste mě mohli vidět. Shelby Cobrou. V téhle sněžné mapě. Tunely tu jsou. Například. Sníh vypadá skvěle. Na rok 98 samozřejmě.
lanovka. Ale to auto se chová úplně, no všichni to takhle dělali, ale to auto se na tom sněhu chová jinak, než na normální silnici. Tady myslím dokonce ani nejsou policajti, tady myslím dokonce nejsou ani ostatní auta, tady jsme jenom my a naši soupeři. Ta hra je celku nahlas a já jsem ji asi ani netlumil, ale myslím, že mě bude slyšet přes tu hru, myslím, to doufám. Tady tuhle část jsem úplně zbožňoval, jak se jede skrz to město. Modely toho města nejsou zase tak hezké jako třeba v Edinburghu, ale pořád je to moc hezké. A vrací se mi ve všechny ty vzpomínky a spousta krásných chvílek s tou hrou. No jo, to je tak, když si vzpomínáte po spoustě let na hru, kterou jste v těch spoustu let nehráli. Umělá inteligence tady je taky solidní. Když třeba jako moje inteligence tady asi není moc velká, protože já si vezmu prostě, jak se to jmenuje, kabriolet do zasněženou mapu. Já jsem fakt magol. Což mi připomíná, že mám ještě jednu hru, kterou jsem hrával v dětství, závodní, a kterou jsem ještě nenatáčel, i když jsem to měl v plánu a možná i někdy natočím, Total Immersion Racing. A tak mě napadlo, chtěli byste Total od Empire Interactive, což je mimochodem společnost, která taky spolupracovala na FlatOutech. V rámci tady tohle z toho vzpomínání návratu do dětství. Protože já bych z toho potom třeba udělal i sérii. Protože tam je na co se koukat, tam jsou zajímavé challenge hlavně. A já tu hru mám, já ji tady mám CDčko. Kontroloval jsem ho, mám ho. Tady není minimapa, se koukám. Asi aby to bylo dramatičtější. Myslím, že jsem všem ostatním ujel. A jsem pak náhodně jsem vybral mapu a je to jedna z těch map, které jsem prostě jezdil, které jsem měl rád. No krása, 58 sekund na kolo, to je víc, než co jsem doufal. Já to pořád v sobě mám, ale ještě bych vám chtěl ukázat teda, no Sydney možná nevezmu, Edinburgh jsem ukázal, Moskvu, ale ono těch map je tady fakt dost. A já teďka pak nedokážu z hlavy vybrat, a hlavně já to nepoznám, že jo, jsem říkal. A už jede, ale on si tam taky zaskočí, takže v pohodě. Se mi moc líbí, jak to opěrátko za hlavou, je prostě kus dřeva, který má za sebou jenom ořez, který má jako symbolizovat, že to je za hlavu, ale ve skutečnosti to prostě dřevěné prkno. To je prostě, to je jedna z věcí, na které byste poznali, že Test Drive 5 prostě už je z roku 98. No a první místo, minutka, paráda. Pokud jste první, měli jste takovouhle krásnou hvězdičku. Teď byste zase objevili statistiky, kdybyste je mohli vidět. Což mě fakt vytáčí, že mám tady tohle z toho menu, kde to nevidím. Tak já si asi nechám Shelbyka, nebo ne, vezmeme si nějaký, jo, tohle z toho vypadá hustě, ne, já si s těma plamenama asi. Au! Dobře, plameny. Tak. Já to risknu. Oh, to je tahle mapa! Hahahahau. Tak to jo. Tunel hned na začátku. Tady se v tom tunelu jsem strašně rád předjížděl. O to moc nešlo, ale vždycky jsem to rád dělal, nebo snažil se o to. Tohle z toho je taky patří mezi ty moje oblíbenější mapy, protože tahle ta mapa je velmi variabilní. Myslím, že to je Londýn.
zase jsou tu ty skoky. Ty skoky. Ha. Možná není Londýn, ale vypadá to jako, teď už to nevypadá tak hezky, ale když vypadá to tak, jak si to pamatuju. Vypadá to moc dobře na tu dobu. Ale vůbec nejlepší jsou prostě ty modely těch aut. Třeba model řízení prostě není dobrý, ale já jsem zvyklý momentálně na ten flat-out nejvíc, takže pro mě je těžké se mu přizpůsobit. Ale jinak vypadá to super. Já fakt nemůžu říct, že bych s láskou na tu hru nespomínal. O to horší pro mě bylo, že jsem si nemohl vzpomenout, že to je Test Drive 5. Jakmile jsem viděl to logo, jakmile jsem viděl ty modely aut, když jsem to hledal, jsem si řekl, to musí být ono, to si pamatuju. To si pamatuju, to musí být ono. A ono taky je. Počkej, já tě předskočím, nebo ne, ale předjedu. Haha. Tady se skoro ani nevyplatí brzdit, protože to vás strašně zpomaluje, radši takhle narazíte. Abyste si udrželi plus minus tu rychlost, než abyste dostali smyk a prostě neuřídili to, protože fakt, jak říkám, ten jízdní model není tak dobrý, na co já jsem zvyklý, ale možná i tady je počátek toho mého nebrždění do zatáček, protože já jsem prostě do těch zatáček nikdy nebrzdil, vždycky jsem to tam pustil na neutrál a bylo to. Tak teďka zase do tunelu, vytunelujeme to tady jak blanku. Ale fakt je úžasné, že jakmile trochu zrychlíte a odlepíte se z té země, tak to pak udělá ten zvuk toho dopadu, který mně se extrémně líbí. Tady zase není minimapa. No já si jenom vybraných tratí, jinak nechápu. Jako je vidět, když se podíváte do dálky, jak je ta textura toho pozadí rozmazaná, jak to prostě je vidět, že to není namodelované pořádně, je to namodelované pořádně na tu dobu, ale tehdy dali jenom, aby to vypadalo, že tam něco je. A vaše skutečná trasa, ta vedla tam, kde to bylo vymodelované víc, ale dali tu i možnost, že se o něco můžete zaseknout nebo tak, což prostě z téhle hry udělalo něco neskutečného. A já už si pomalu zvykám i na ten jízdní model, což můžete vidět tím, že jezdím první a celkem solidní časy. Jen mě štve, že teďka zase nemám tu minimapu a nevidím, jestli někdo není za mnou. Tady zase nejsou policajti, což je pro mě asi dobrý, ale pro vás asi ne, protože by to bylo jednodušší, tam mimochodem byl jeden jezdec, který už jsme předhonili okolo. Jako štve mě, ale že ten dopad třeba na zem, když skočíte a dopadnete na zem, takže vás to nespomalí a možná naopak ještě zrychlí. Což je jako jo, asi tu fyziku neměli tak zvládnutou v té době, což prostě je omluvitelné, nevím, říkám rok 98, ale pro boha, tohle co chcete. Schválně, zkuste si zahrát Test Drive 5. Zkuste si to. Do zdi. Tak jo, já myslím, že si dáme poslední mapu, nebo poslední dvě, on totiž docela zabírá čas. Ano, jak já se tady skvěle bavím, tak vlastně já vůbec nevnímám ten čas, jo. Shelby... kdybych si vzal... to Shelby druhý... Já si vezmu asi tady Vipera. Vem si s červenou, a to jsem měl taky jedno z takových těch oblíbenějších. Tohle by mohla být Moskva. Jestli to bude znovu Edinburgh, tak to... tak to je Sydney! Tak jo, tak Sydney vám ukážu aspoň.
Ano, je to dokonce se zeleným. Ale tady jsem nesnášel ten... U tohle auta jsem nesnášel ty starty, protože se vždycky takhle přetočilo. A vidíte úplně jiný zvuk. Úplně. Vlastně tady jsem docela s tím Viperem jezdil v Sydney. Podívejte se, jak je to rychlé auto, to jde 300. Všechny jsem rázem předjel. Tady ani policajti nemají naději. Doufám, teď jsme kolem jedních projeli. A moc se mi líbí tady to rozdělení, že vlastně já jsem vždycky jezdíval tudy. Většinou ta umělá inteligence jela na tou druhou trasou. Ono tady je možnost toho rozdvojení, kdy většinu času ani nejedete s nikým jiným. Jste to jenom vy, auta na ulici, případně policajti. A to bylo... to mělo něco do sebe. Mohli jste jet rovně, anebo doprava, a já to prostě brával doprava. Občas se mnou někdo jel, ale většinou ne. Nevím, jak je ta umělá inteligence nastavena. Hádám na to, aby nejezdili doprava. Ta trasa by měla být zhruba stejně dlouhá, ale přitom tato vede úplně jinud map. Což mi přišlo úplně nejlepší na tom. Na téhle mapě. Proto jsem Sydney úplně zbožňoval. Vidíte se, píše, že to jsem třetí. Ale já si nemyslím, že bych byl třetí. Protože já jsem úplně v jiné části mapy, ale podívejte se, pátý. Kolikrát jsem byl pátý a pak najednou první. Třetí. Jsem je předskočil, doslova do písmena. A vidíte, už jsem první. Už jsem první, tady už za chvilku. Bude, se srazíme. Stage 3, no teď jsem druhý, protože se mi to nepovedlo. Úplně ideálně. To má docela solidní rychlost. A zvláštní, že ti policajti jdou jenom po mně. Ale to tak bylo i u těch Need for Speedů. A teď se proletěl, ještě jsem ho tak hezky pošťouchnul ze spoda. Tady jsem strašně rád jezdil po tom písku, ačkoliv to zpomaluje. Ono to opravdu actually zpomaluje. Policajti nemají nárok, nikdo nemá nárok. Tady ale minimapa je. Tady zrovna minimapa je. Já jsem moc rád, že jsem si vybral Sydney zrovna náhodou. Policajti se mě snaží dohnat, oni mají docela rychlý, já to koukám. Jsou rychlejší než moji soupeři na trati. A mají asi daleko větší motivaci mě dohnat. Aby mě zpomalili a ostatní, aby vyhráli. Záleží teda na tom, jestli se jim to povede nebo ne, ale zdá se, že už mě nedoženou. Nebo ještě jedni policajti, ale tamhle už je finish. Finish Quantum, diamantový standard. Nebo teďka hvězdný standard. Takže Moskva by měla být ještě o jednu doprava, jestli se nepletu. Takže si dáme ještě závod v Moskvě. Já si vezmu zase jiné auto. Třeba. Co mluvám, mám trošku sucho v puse. Není první video, které natáčím. Dneska. Jestli to je Moskva? Prosím, ať je to Moskva. A tak to je možná Moskva. Ale tuhle mapu jsem neměl rád. Tuhle mapu jsem nemýval vůbec rád. Nevím, co to mám za auto vůbec. Ale je to teda strašně rychlý a má to strašně divný. Co jsem tu na té mapě měl rád, a to mám rád na každé mapě test drive, jsou ty rozdvojení, že nemusíte jít prostě po té jedné trase. A tady jsem to úplně nesnášel, protože já jsem to vždycky narazil do té skály. A nebo jsem tady skončil, jak je to rozšířené, tak jsem vždycky skončil na té trávě. Což prostě kopte znamená extrémní zpomalení a nemožnost vyhrát. A to se, já jsem tady pak každou chvíli končil na trávě nebo ve skále. Co jsem tady ovšem měl rád, byla tahle zkratka. Nebo tahle cesta prostě. To není po té hlavní cestě, že vlastně i když vás to, dá se říct, ta cesta zpomaluje jako taková, tak prostě
jste si to užívali. A tady, tady zase skáče ven. Ano, už zase na trávě. Ale, jak ti říkám, jak jsem se zvyknul trošku na ten jízdní model, tak už se to dá. No. Tak jsem poslední, co už. Chvíli jsem byl první, teď jsem poslední. Tady mě to fakt netrápí, protože o nic tu nejde. O nic tu vážně nejde. Jenom o moje vzpomínání. Já myslím, že tohle to bude poslední trať, teď to video není zbytečně dlouhé. Já jsem se za začátku hrozně moc rozkecával. Nezbytečně to vůbec, já neřekl jsem ani o jednu informaci navíc, kterou jsem chtěl říct. A ty sporty moje milované. Jo, tohle to má i po těch letech stále svůj šmrc. Stále to prostě po těch letech potěší. Tak mě nabož to do toho, já to taky tam nabožím. Ano, a pak jsem jezdíval hodně tu dima. Tehdy mi sice nebylo jedno, že dojedu poslední, ale teď je mi to opravdu jedno. Kdo by to byl řekl, že v roce 2019 se vrátím ke hře, kterou jsem naposledy hrál někdy kolem roku 2006. Pořád mi bude připadat stejně dobrá. I když, abych si mohl zahrát, tak to mám prostě stížené. Boj. Já ještě snad možná dojedu na první místě. Nemám to daleko na prvního. Druhej se tady. Celkem, jo, a pak jsem jezdíval tudy. Hlína to bylo moje. Mě překvapovalo, že to dělá stejné zvuky, nebo podobné zvuky, jako když jedete, vyskáčete normálně. Právě, že to bylo na hlíně. Ale jenom při odrazu, tady slyšeli jste při dopadu, prakticky žádný takový zvuk nebyl. Teď ano, teď byl, ale jinak to bylo dost tlumené. A o to tou hlínou je možná horší cesta, ale je to kratší. Zrovna jediní policajti na cestě a já je potkám. Jsem doteďka nepotkal jediného policajta tady. A ten tunílek, jo, ten tunílek už je skoro konec. A už by měl být konec téhle tratě. Ty tratě veskrze mají něco kolem 4-5 minut všechny. No jo, je to tady. Jsme první, jsme hvězdičky. Tak jo, dámy a pánové, já si myslím, že to pro návrat do dětství k test drive 5 se stačilo. Oba omlouvám se, že to končím takhle a že jste většinu času kromě závodu viděli tohle, ale ze začátku jste viděli, jak to vypadat má. A já doufám, že jste si video užili a že si tu hru třeba i vyzkoušíte, byť ji třeba budete muset upravit, aby vypadala podobně jako tohle, což ne každý chce, ale potom si můžete zajet a vyzkoušet si, jaká ta hra skutečně je. A teď už se s vámi rozloučím, zatím se mějte. A u dalšího návratu do dětství doufám, že za týden se mnou počítejte. Zatím se mějte a ahoj.